Dobrý den. Na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma plic. Plíce se skládají z průduškového neboli bronchiálního stromu a plicního parenchymu tvořeného sklípkovým nebo alveolárním stromem. Ty intrapulmonální bronchy jsou vystlané víceřadým cylindrickým epitelem řasinkovým. Zde namaluji jeho detail. Všechny buňky jsou v kontaktu s bazální membránou, jádra ve více řadách a jsou přítomné řasinky. Mezi výstelkou epitelů nacházíme i pohárkové buňky. Distálně, tím jak se větví ten strom bronchiální, tak těch pohárkových buněk ubývá. Takže pohárková buňka plná mucínu. Pod tímto epitelem nacházíme řídké kolagenní vazivo a v něm můžeme najít séromucinózní žlázy. Zde namaluji nejdříve mucinózní. Mají světlou cytoplazmu, jádro v úbaze. A serózní, ty mají bazofilní cytoplazmu, pyramidovitý tvar, kulatá jádra a produkují vodnatý sekret. Tak, pod tady tou vrstvičkou nacházíme vrstvu chrupavčito-vazivovou. Jak název napovídá, nacházíme zde ostrůvky hyalinní chrupavky. Které doplňují hladké svalové buňky. Tam, kde není ta hyalinní chrupavka, tam nacházíme hladké svalové buňky s vřetenovitým tvarem. Doplním jádra. A zase vrstvička řídkého kolagenního vaziva. Takže to by byly ty intrapulmonální bronchy. Potom se můžeme setkat s respiračními bronchioly. Ty představují první úroveň sklípkového stromu, která již náleží k respiračnímu oddílu. Ty jsou vystlané jednou vrstvou kubických nebo nízce cylindrických buněk. Zase tady namaluji detail toho epitelu. Můžou být ještě přítomné řasinky, ale zase jich ubývá distálně. Dále v té stěně zase nacházíme vazivo přímo pod tím epitelem, subepitelové vazivo, ale už zde nejsou ostrůvky hyalinní chrupavky, ale pouze ty hladké svalové buňky. Mohou možná trošku stavbou připomínat cévy, takže pozor na tu výstelku. A dál už tady z těch respiračních bronchů odchází sklípkové chodbičky, ductuli alveolares, jsou to tubulózní útvary, z jejich stěny se vyklenují četné plicní váčky, sacudi alveolares, a z těch vybíhají plicní sklípky, alveoli pulmonis. Takže když se podíváme tady na ty chodbičky, ductuli alveolares, můžeme naznačit takovýto tubulózní útvar a z toho se tady potom vyklenují
plicní váčky a z nich plicní sklípky. Tady mezi nimi jsou zase další plicní sklípky. Takže na tom preparátu jsou ty plíce takové houbovité, je tam spousta vzduchu, jsou tam jemné ty mezialveolární přepážky, v nich vlastně probíhá ta výměna dýchacích plynů. Takže tudy potom proudí ten vzduch a směrem do těch plicních váčků až do plicního sklípku. A tady už všude může probíhat výměna plynů. Nejefektivnější je tedy potom na úrovni těch plicních sklípků. Tak když si namalujeme detail toho plicního sklípku, té mezialveolární přepážky, tak takhle bychom ji naznačili. V těch mezialveolárních přepážkách nacházíme jemná kolagenní elastická vlákna a hlavně jsou zde přítomné souvislé kapiláry, které vystýlají endotelové buňky. Já už tady takhle namaluji tu endotelovou buňku. Je to vlastně jedna vrstva plochých buněk s dlouhými výběžky cytoplazmy. Takže tady je jádro té endotelové buňky. Tady další. A uvnitř jsou erytrocyty. Namaluje takhle z bočního pohledu. Plné hemoglobínu, na který se tedy naváže kyslík. Tak. A výstelka těchto plicních sklípků je tvořena jednou vrstvou plochých membranózních pneumocytů prvního typu. Tady namaluji další. Zase tady mají takové uploštělé jádro. Tady je druhý alveolus, zase vystlaný jednou vrstvou těchto plochých pneumocytů prvního typu, ale nacházíme zde i pneumocyty druhého typu. Ty jsou takové kubické a ty produkují surfaktant, který snižuje povrchové napětí a tím umožňuje stále otevřené ty plicní sklípky, aby nekolabovaly. Takže tady máme tedy ten detail přímo toho plicního sklípku a když se podíváme na takzvanou bariéru krev-vzduch, tak ta je tvořená je to tedy bariéra, kterou musí překonat molekuly kyslíku a oxidu uhličitého, aby se dostaly z toho vzduchu do té krve. Takže je to přes cytoplazmatický výběžek toho pneumocytu prvního typu, přes splynulé bazální membrány toho pneumocytu a endotelové buňky, to je druhá část té bariéry, a třetí je zase cytoplazmatický výběžek té endotelové buňky. Takže takovouto bariéru musí překonat tedy molekula toho vzduchu. A my si to teď všechno popíšeme, celé to schéma. Takže máme tady intrapulmonální bronchus, je vystlaný cylindrickým řasinkovým epitelem.
Jsou zde plotajenky hyalinní hrupavky nebo ostrůvky. A hladké svalové buňky. Ty nacházíme i ve stěně bronchiolů. Respirační. Ten je vystlaný jednou vrstvou kubického epitelu. V tom intrapulmonári můžeme najít ještě séromucinózní žlázy. Tak, tady máme ten ductus alveolaris. To je ten tubulus. Takže tady je ductus. A z toho tady potom se oddělují váčky. Saccus alveolaris. A z toho jednotlivé plicní sklípky. My si popíšeme ještě tady ten plicní sklípek v tom detailu, kde máme interalveolární septum. S tou souvislou kapilárou. A plicní sklípek je vystlaný pneumocyty prvního typu. To je ten membranózní. Ale i pneumocyty druhého typu. A ty jsou granulární. V těch plicních alveolech ještě nacházíme prašné buňky, které pohlcují dýchaný jemný prach. Ale ty už rozmalovávat nebudu. Důležité je tady ještě ta bariéra krev-vzduch, kterou musí překonat dýchací plyny, a tou je cytoplazmatický výběžek pneumocytu prvního typu, cytoplazmatický výběžek endotelové buňky, která vystýlá ty kapilárky, a jejich splynulou membránou, kterou tady musí překonat. Je tady tvořená 3 vrstvičkama. Tak to by bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.